Tak dlouho, jak trvá naše civilizace, trvá i neustálý boj dobra se zlem. Vždy tady byly bytosti, které chtěly druhým škodit, ale naštěstí tady byly i ty, které byly schopny ostatní chránit. To vše se dělo nejen mezi lidmi, ale i ve zvířecí říši. Už od doby pravěku jsou tady mezi námi. V dobách starověkého Egypta. Zkrátka v dobách minulých. Ano, pochopili jste to správně. Zvířecí agenti jsou mezi námi. A tento příběh vypráví o té nejlepší z nich. O špionce Mie. Bůh. Tady kapitán Vladimír. Jste skoro nad pracovnou doktora Picholky. Skvělá práce. No. Ale teď si pozor. Skvělý. Na narušení přátelství mezi zvířaty a lidmi brzy nastane. Jsem tě očekával. Musím tě zastavit, Pichulko. Tvůj plán se nesmí stát realitou. Proč na něj nepřivítáš své staré známé? Čau, kočko. Co? Cože? Co tady děláte? Vždyť jste měli odejít s Evženem. No, myslím si, že byla změna plánů. Vzpamatujte se, prosím, vy všechny. Vždyť jste bývali jedny z nejlepších agentek. Musíte tomu odolat. Amazonky, jděte na ní.